hostem Fénix Rádia 23. února 2014 zpěvák Martin Kurz. Martine, ty vydáváš nový single. Jak se jmenuje a jaký je to styl hudby? Tak nový single se jmenuje Bridge of Life, já bych teda chtěl pozdravit všechny posluchače. A je to styl něco podobného R&B, dejme tomu. Martine, a já jsem se tu dozvěděla, že ty jsi velice závislý na rodině. Je to pravda, že sestra Kristýna jezdí s tebou úplně všude? No, potom rozhovoru dnešním v rádiu asi to tak vyzní, nicméně ano, jsem závislý na své rodině, máme strašně moc rád, je to srdcová záležitost, jak by si myslím, že by to mělo být. A myslím si, že ségra jezdí na hodně akcí, takže úplně tak daleko od pravdy to není. A prý budeš mít nové webové stránky a kdo ti ušije oblek ve tvaru klavíru? Oblek ve tvaru klavíru, no, ještě jsem teda takhle daleko úplně s těma myšlenkama nepostoupil, ale vnukli jste mě teda vynikající nápad, takže asi budu teda muset zaměstnat svůj management. Tímto zdravím Davida a doufám teda, že sežene nějaký slušší obleček, no. Martine, a ty jsi vstoupil do podvědomí diváků, co by soutěžící Superstar. Co ti dala Superstar a nebo co ti vzala? Dala mi určitě spoustu zkušeností, to jo, nějakým způsobem možná popularitu na krátkou dobu a vzala mi, to já ani nevím, jako nelituju toho takhle, takže jako nemám s tím nějaký problém, že mě něco brala. Nelituješ toho. A co holky, Martine, zaznamenal jsi nějaký větší počet děvčat před domem? Před domem ani ne, naštěstí. Teda pardon, takhle jako to, jsem to nemyslel, jsem to špatně, ale přece jenom soukromí je soukromí. Ale já nevím, já to tak nějak jako neberu, nepočítám, tomuhle se moc nechci vyjadrovat, no asi. A jak si představuješ tu pravou? Pravá by měla být ta pravá, ta osudová prostě, to si myslím, že člověk si nemůže takhle říct, že to prostě potká. Martine, a já jsem tady slyšela pořád něco o kachně. Prosím tě, to jako máš rád kachnu se zelím, nebo co to bylo? Kachna se zelím je vynikající, to je pravda, ale tady to vzniklo úplně nějakým omylem, nějak jsme si měřili nohy, ne, žádný jiný části těla, prosím vás. Měřili jsme si nohy a vlastně Leš má krátký nohy, něco takového. Já už to zase nepamatuju, takže já mám hrozný problém tady s tím. Ale ne, Leš má krátké nohy a tady vlastně úžasný moderátor Luboš vlastně řekl, že je kachna, jo. Takže já s tím nemám nic společného vlastně a na mě se to potom všechno hodilo. A s Lubošem jsi byl spokojený? Jo, Luboš úplně senzační a já myslím, že každý, kdo tady v tomhle rádiu byl, takže musí odcházet s úsměvem na tváři. Tak Martine, já jsem si pro tebe připravila překvapení. A je to dárek, je to od Vojtíška z mateřské školky Paletka v Litoměřicích. Tak ukaž nám obrázek na kameru a můžeš Vojtíškovi i něco vzkázat. Je, tak já moc krát děkuju za tohoto krásného Fénixe, pro rádia Fénix a pro mě. Jenom asi bych ti chtěl říct, jestli to uvidíš, jestli to sleduješ, tak jestli tě něco baví, ať je to hudba, zpěv, malování, tak se tomu věnuj a jdi si za svým. To je asi tak všechno. Tak a my máme pro tebe ještě jedno překvapení a s tím už přichází Dáša Brožíková. Ahoj Martine. Dobrý večer. Já jsem tady za humanitární sdružení Perspektiva a přinesla jsem ti malý dárek. Děkuju. To je Fénix. Asi do rádia Fénix, jo, u HC je to Fénix. Děkuju moc krát, nevím, kdo to vyráběl, ale já třeba jsem výtvarně strašně nenadán, takže já obdivuju všechny tady ty kresební a jakékoliv jiné umělecké výkony, že já moc krát děkuju a teda vaší společnosti bych každopádně popřál, ať se daří, ať se dětem daří, ať jsou šťastné a spokojené. Tak mi děkujem a přijdeš ještě někdy na Fénix Rádio? Strašně rád, pokud budu mít možnost. Tak my se budeme těšit, takže děkuju. Ahoj. Děkuju, nashledanou.